Ahoj, děti! Otevřeme si matýskou matematiku na straně 6, nadepsané A6, a tuto stranu začneme prvním cvičením. Tak prosím, přečtěte si zadání, chvilku počkám. A teď ještě já. Přečti úlohu, prohlédni si její řešení a napiš odpověď. No pane, tohle zadání vlastně v sobě skrývá tři úkoly. Přečíst úlohu, tady budem číst, potom prohlédnout si její řešení a ještě napsat odpověď. Tak nejdříve jdeme na čtení zadání slovní úlohy. Radím měl čtyři koruny a utratil dvě koruny. Aneška měla 14 korun a utratila 12 korun. Komu zůstalo více korun? V zadání slovní úlohy je otázka. Je dobře, když si ty otázky budeme potrhávat. My se k ním ještě v průběhu budeme vracet. Tak, fajn, potrženo, třeba červeně. No, a tím máme splněno čtení té úlohy. Prohlédnout si řešení. Dobře, takže tady máme řádek, který začíná Radimem. Víme o Radimovi, že měl čtyři koruny, taky tady někdo předtím nakreslil čtyři kolečka, ale dál je, že utratil dvě koruny. Takže dvě kolečka jsou škrtnuté. No jestli mám porovnat, komu zůstalo více, tak musím taky vypočítat, kolik Radimovi zůstalo. Že jo? Takže měl 4 koruny, utratil, to znamená minus 2 koruny rovná se 4. Minus 2 rovná se dvě. Tak to máme Radíma. Teďka tady je Aneška. Co víme o Anešce? Aneška měla, ne, 4, ale 14 korun. Takže tady vlastně přibyla desítka, 10, 11, 12, 13, 14. Utratila 12 korun. Takže ta desítka pryč a ještě dvě je jako uradíma. Ten měl jenom dvě pryč koruny. Takže Příklad 14. Měla, utratila, minus 12. Rovná se, a hele, to je zajímavé. Tady rovná se 2, a tady rovná se 2. Já už vím, proč nás nechali uh -huh, prohlížet to řešení, protože 4 minus 2, tenhle lehký příklad, já vlastně mohu použít i při výpočtu 14 minus 12. Když jsou tady i tady desítky, jo, tak mě tady vlastně zůstane ten samý příklad, 4 minus 2 rovná se 2. 14 minus 12 rovná se taky 2. Fajn. Takže to už vím, proč nás to nechali prohlížet a teďka napsat odpověď. Abych napsal odpověď, musím nejdříve si znovu přečíst otázku. Komu zůstalo více korun? No, radím dvě koruny, a neškaduje dvě koruny? No nikomu. Hele, tady je nápověda. Zůstalo jim stejně. Tak dobře, takže já teďka napíšu odpověď a tu, kterou mi tady napovídají. Takže zůstanou jim stejně. A pěkně psacím na začátku věty velké písmeno. Takže zůstalo. Zůstalo. Ta. Lo. A měl bych tam jenom zůstalo. A tam je zůstalo druhé slovo jim, poje je tam něké i. Tak a teďka si to slovo musím znovu prohlédnout. Tady tečka, tady tečka. Stejně, třetí slovo v této odpovědi. Stejně s, tej, ně. Tak přečteme. Stej a háček, tady, Opisujeme stejně a na konci věty tečku. Fajn. Tak, a tím jsem splnil ještě tu třetí část. No a teď se podíváme na, ře na řešení. Zůstalo jim stejně, takže ještě jednou tady kroužek. Ano, druhé slovo, třetí slovo mám taky dobře na konci. Věty tečku a tady výpočet jsem také dobře napsal. Dobře, takže jsme prošli společně jednu slovní úlohu, kde jsme se poučili, jak si můžeme pomoct při výpočtu příkladu 14 minus 12 nebo nějakého podobného. No a to si cvičíme v následujících cvičeních.